Šestý zápas. Čekají nás 4x3 minuty ve střední váze. Modrý roh, 26 let, 172 cm. Profesionální bilance, 3 výhry, 1 porážka. Trenér Bohuslav Jano. Dámy a pánové, za Don King Team Julius McGregor Lakatoš! Červený roh, 36 let, 183 cm. Za high-tech gym Olomouc pod trenérem Pavlem Polakovičem. Mauricio Pavlík! První pořádný... Rozhodčím tohoto duelu Josef Duraj. První pořádný domácí kotel. První. No nevím, jestli úplně domácí, Mauricio je Ostravák, že jo, takže... No ale tak... No tak my děláme, tady... my Ostraváci děláme bordel všude, že jo. Proto vás tomu nemáme rádi. Jo, ne. Každopádně jsem zvědavý na Mauricia, vlastně jeho první profi zápas má opravdu pár amatérských, a tak jsem zvědavý, jak... No, Julius má těch amatérských oficiálně 10, takže úplnej nazdárek to není. Já jsem na to hodně zvědavý. No. Mauricio je takový jako kluk z ulice, který se nadchl pro box i dá se říct pokročilém věku, protože byť na to nevypadá, tak už je mu 36. Ty údery už byly trošku pozdě. Ale za mě tam byl jako... Lakatoš si tam stěžuje na údery do zátylku, možná trošku oprávněně. No ale poklnul si skoro bez úderu mi přišlo. A teďka trefil Mauricio. A no. Je jasná záležitost zatím. Asi budeme mít další přestávku. No jako... Trošku nás kluci trápí s tím časem, aby pravdu řekl. Ale já počítám, že se tam tohle se natáhne na těch pozdějších zápasech. Vypadá to, že Lakatošovi se úplně boxovat nechce. Protože tenhle ten zvedák nebyl úplně podle mě nejtvrdší a je konec. No? Co říct? Radši asi nic. Přejeme to samozřejmě Mauriciovi, že to je velký nadšenec do boxu. Vidíme, že tady má opravdu pořádný kotel. Debit vítěznej, není to úplně jednoduchý. Co si budeme povídat, samozřejmě psychika je psychika, ale... Lakatoš to prostě nezvládl, no. Takže my si dáme zase chvíli pauzu a pak nás čeká první studiu dnešního dne, kdy si popovídáme o tom, co nás čeká hlavně. O tom, co nás hlavně čeká. A těším se na to, zůstaňte s námi, za chvilku jsme, jdeme na vyhlášení a za chvilku jsme opět před obrazovkou. Tento duel ovládl v prvním kole Červený roh a Mauricio Pavlík! Uděláme fotku.